večer! Dobrý večer! Vítáme vás u další dílu show a podcastu Nesem vám noviny. Zdravím vás z Rock Café. Tenhle díl vychází 15. ledna, kdy slavíme zajímavé výročí, a sice, že v roce 2001 byla spuštěna Wikipedie. To místo, kam se jdete podívat na nějakou pitomost a pak se tam ztratíte na 3 hodiny ve víru nějakých bláznivin. Říká se tomu, myslím, Wikipedia... Freefall. Freefall. Wikipedia Freefall. Ale takových míst, kde se dá na internetu ztratit, je celá řada. Například web Líbím se ti, který pořád ještě existuje. Jste překvapený, co? Že to furt ještě funguje. To je věta, kterou si lidi říkají, když vidí pořád Luďka Staňka. Další místo, kde se dá ztratit, jsou komentáře na Pornhubu. Možná jste si to nevšimli, jsou tam komentáře, je to skvělý místo, kde si počtete spoustu věcí, jako například aspoň si zavřete dveře, nebo případně je možné, že jsou adoptovaní, případně škoda těch sušenek. Můj nejoblíbenější komentář byl, jak mají lidi nečekaně jaksi vysoký nároky najednou, když je to porno a nejich reálný sex. Byl tam pán, který psal, a anální věnec není vybělen, proč? Kdyby si měl ptát Ondřej Kondra. To byla poznámka hodně pro znalce teď. Každopádně, když tam počtěte, je taky zajímavý ten moment, kdy to čtete a jste vlastně ve stejné situaci jako ten autor toho komentáře, to znamená, nejspíš máte oba kalhoty dole v ten samý moment. Pokud nechodíte na Pornhub jenom číst komentáře, jako Libor Macháček. Další místo, kde se dá rozhodně ztratit na internetu, je web m-cz, kam ženy chodí s nejrůznějšími intimními dotazy, týkající se třeba jejich nejintimnějších míst. Jak si vybělím anální věnec. Což sedí, protože dřív nebo později se navzájem vždycky, když si tu diskuzi pročtete, pošlou navzájem do píči. Což je místo, kam většina lidí posílá i Honzu Studničku. Hele, ale Výtok Vítéka, tak přijde dopisný jméno pro nějakého brouka. Tyjo. Nebo dětská básnička. Výtok Vítéka. Je to jako polský brouk. No. Výtok Vítéka, já nevím. Nakonec místo, kde se já hrozně rád ztrácím na internetu, a to jsou inzeráty lidí, kteří prodávají zrcadla. Všem to doporučuji, je to báječný místo, kde prostě se každý zoufale snaží vypadat jako idiot a nikomu z těch lidí to prostě nejde. A pak je tady někdo, kdo k tomu zrcadlo nepotřebuje, a to je Jára Cerman. Já vás tady vítám. Půjdeme rovnou na rozstřel. To je první zatím nesoutěžní kategorie, během který se ukáže, který tým začne. Ty pravidla jsou jednoduché. Já vám pustím nějaký výrok. Vy mi řeknete, kdo je jeho autorem. Takže poslouchejte dobře. Oni chtěli, abychom byli hrdí jako jeho věže a silní jako varhany v něm. A já pevně věřím, že takový budeme i v roce 2024. Tam někdo hacknul, jako kdyby věděl, nebo případně tady sedí možná autor toho výroku. Doufám, že ne. Já jenom připomenu, děkuju vám všem, co nás sledujete, a děkuju hlavně našim podporovatelům na Hero Hero. Máte kromě slev na naše živý shows možnost sledovat jeden díl týdně. A taky vyhlásím cenu pro vítěze dnešní show, pro vítězný tým, jako obvykle je to kniha, tentokrát jsme vybrali knihu nakladatelství Albatros s názvem Máma bude koukat. Je to o tom, jak páchat, táta píchá sousedku? Je to komentář na Pornhubu. To je o změně pohlaví a důsledcích pro vztah.
Nevím, jak jste k tomu mohli dojít, je to normálně návod, jak vyrábět maňásky a rybičky. A ze kterého je to roku zhruba? Je to z roku 1979. Jo. Tehdy byli pedofilové obzvlášť mazaní. Vyprávěj! Mě v té době byly 4, jo. Já o tom něco vím. Obzvlášť mazaní. Tak, začneme Honzou Studničko. Já z toho mám takový epický dojem a mám pocit, že ty věže musí být tam minimálně 2. A takže je to Saruman Bílý. Nebo jeho reálná předloha Dominik Duka. Se spolčil s temným pánem a malí tvoročkové se k němu teď bojí. Já už si nikdy nebudu moc... Tolkien neměl rád analogie, ale já jo. Jak díky, že si nám všem zkazil Pána prstenů. A... Někdy se o tom uděláme special celý. Co Libor Macháči? Já si myslím, že to není ono, to, co tady mám, ale minimálně bych chtěl, aby to tak bylo. Podle mě to je kněz při smuteční řeči na pohřbu šachisty, co se udusil varhany. Jako oni chtěli, abychom byli hrdí jako jeho věže a silní jako varhany v něm. Jo, on by si to přál prostě. Udělejte v mysli rošádu ještě jednou za něho prostě. A pohřeb se shodou okolností koná prostě 1. ledna, jak si říká, je to rovnou smete s PFkem. Jakoby. Přesně tak. Dobře, já k tomu nemám co říct. Já jsem rád, že tě inspiruju ke schizofrenii nejspíš. Co má Jára Cerman? Samozřejmě byly Vánoce, takže jako všichni ostatní jsem četl Charlesa Dickense na Vánoce. A to mě přišlo k tomu, že to Petr Fiala potom, co ho po ketaminové terapii navštívili 3 duchové Vánoc Václava Havla. A... protože už je zoufalý, už je prostě v prdeli úplně, tak zkusil tohleto a poradili, jak vidíte. A on teda viděl Václava Havla 3 duchy Václava Havla. A byl to jako mladý Havel, střední Havel? Byl to Havel s Olgou, Havel s Dášou, pak... a pak ten třetí šťastný Havel. Havel s Havel. A společně tvoří takzvaného velkého Havla. Co slušíš, je to jako s robotem. Je to jako transformeři, no. Jednoho mega Havla, ano. Já jsem myslel, že to je jako trojjediný. Ne, to jsou to transformeři. A Luděk Staněk? Hele, já jsem chtěl říct, že já tady té soutěže mám dost. My tady po každý na začátek máme nějaký citát. Vždycky je to Schillerová, Okamura nebo nějaký jakýkoliv jiný retard z internetu. A mě jako absolutně zaráží, že my vůbec neřešíme, co je to za barák. Rozumíte, to nikoho nenapadlo. O jakým domě mluvíme? Že jaký budeme v roce 2024, se ten člověk ptá. A já se ptám vás. Promiň, takže ty spoluautor podcastu si stěžuješ na retardy, co mluví na internetu. Ano, ano. Ano, ne, a protože já chci vědět, co je to za barák. Je to skákací hrad? Jaký barák? No jako věže. Ten, co má ty věže. Abychom byli hrdí jako věže, vole, tak je to asi barák do prdele. Jenom ty si myslíš, že jsou to čachy. Je to svatovický katedrále? No ano, samozřejmě. No. Takže je to svatovická katedrála? Není to skákací hrad? Byl jsem celou dobu blbě. No. Kdyby to byl skákací hrad, tak to bude Marián Jurečka. Tak si KDU stejpl. Ne, může to být jakýkoliv retard. Může to být Okamura, může to být Schillerová, může to být jakýkoliv retard. Ale je to Schillerová. Ano, je to Alena Schillerová. Můžeme si pustit celou ukázku? Oni chtěli, abychom byli hrdí jako jeho věže a silní jako varhany v něm. A já pevně věřím, že přesně takový budeme
i v roce 2024. Šťastný nový rok všem. Šťastný nový rok! Ty vole, viděli jste ten frajer, co to střihá, se naučil, vole, prolínání efektu. Všimli jste si? Kámo, to byla její neteř, vole. Ne, to se stalo samo. To byl překlik. To je prostě jako Kennedy, ty jeho hlava to prostě udělala. Dopředu, dozadu a je to. Já bych jí chtěl říct, že si nebere svatýho Víta do huby, ale vzhledem k tomu, že byl svatý Vít svatořečen třeba v 7 letech, tak by aspoň zavřeli Alenu Schillerovou. To je strašný, stihli. Ano. No ale popřála nám, no to je. To je to hlavní. Co jste udělali vy? Popsala nám a my taky. Takže správná odpověď tady zazněla, zcela výjimečně, takže sice ne v ten moment, kdy měla, ale Libor s Luďkem tím pádem začínají, takže jdeme do prvního kola. Já vám pustím kus reportáže, vy řeknete, o čem je, takže poslouchejte dobře. Tak jde na to. Petr Pavel ve včerejším novoročním projevu pochválil vládní strany mimo jiné za to, že se na veřejnosti prakticky nehádají. Jeho výzva, aby politici začali dělat konkrétní kroky pro ale paradoxně vyvolala koaliční spor. Já myslím, že on chce po koalici, respektive po členech koalice, primárně po předsedech jednotlivých stran koaličních, aby brali telefon. V nějakých konkrétních situacích? Ne, ano, ne, jako aby ne? Se prostě dívali, co se děje, takhle, jako brali telefon. Takže počkej. Fašismus. Vyvolalo něco spor, přičemž mluvil o tom, jako, že je fajn, že se nehádají. Tak co vyvolalo spor? Co mohl říct Pavel, co vyvolalo spor? Ne, Pavel... Něco, co řekl Pavel, tak vyvolalo spor. Ne. Že on, jo? Jo? Ne. Tam, musíš dávat pozor, je to tam přímo bylo řečený. Jo? No. Jako mě přijde od začátku týhletý díl, že seš nějakým dojezdu, ty vole. Konečně prezident, co vyvolává spory. Nebo čemu vyvolává? Konečně. Ale slušně. Luďko, nenavštívili tě tři duchové Václava Havla? Ty vole, tebe navštívili. Na veřejnosti si nehádají. To je pěkné, že? Ne, absolutně nemám tušení. Ne, podle mě opravdu chce po Jurečkovi, aby bral telefon. Či chceš mi říct, že znesledoval vánoční nebo novoroční projev prezident? Ne. A viděl jsi aspoň třeba ten Babišův? Ne, já jsem koukal jenom na pohádku. Jo. To z toho někdo spadl, tyhle. Petr Pavel publiku omdlel. Nekoukal si na ty Schillerový, že jo? Ta těžká vojenská hlava s těma starostmi. Nekoukal si na Babišův projev, ne, já koukal jenom na pohádky. Kde je rozdíl? Hele, třeba aby jako aby víc komunikovali s opozicí, víc pracovali, to by mohlo třeba vytočit. Aby chodili víc mezi lidi. Aby míň chodili mezi lidi. Aby míň chodili. Někteří z nich, aby chodili míň mezi lidi. Ne, já říkám něco jako víc, jako byli konstruktivní s opozicí, nebo něco takového víc s nima. Jako aby si víc a to je nasralo. Ne, počkej, tak oni nemají, on říká, že se mezi sebou nehádají, že z toho je rád. Ale a tak něco zek a to je nasralo, jakoby. Nebo no. Spíš se napohádali navzájem. No. Třeba řekl, že Bartoš je kokot, podle něho. Jako. Kdo? A bylo to záměrně, jako, že jim řekl, jeden z vás je čurák. Je na vás už teďko. Mám vás všechny rád, ale jednoho víc. Přesně takhle. Neřeknu, kdo to je. Uděláme tajnýho santu, všichni dostanete papírový kapesníky, jeden z vás iPhone. Perte se o přízeň Daddyho. Ne, mám, aby víc komunikoval, jako, ale to je taková píčovina, ale... Je to blbost, no. Ale ono to nedá... A vy to víte? Tak to tak nestýte se, řekněte jméno. Euro, si myslíme. Že... Ano, je to tak. Paní v první řadě dostává bod. Je to euro. A doufám, že se bude také snažit i ve druhém kole. Jsme spolu, jestli se má vláda odhodlat ke konkrétním krokům, které by Česko k jeho přijetí nasměrovaly. Pan prezident by měl vysvětlit, proč bychom měli rychle přijímat euro ve chvíli, kdy si to větší část české společnosti nepřeje. Jak se zamyslel, co? Jak chtěl říct? Většina, všichni větší, nepřeje. Hele, ale tohle to je člověk, který jako na to, že mají všichni jako v obličeji, že by si jim dal ránu, tak tady ten člověk má teda v obličeji, že vůbec by tam nemusela být napsaný ta politická strana, nebo vůbec nevíš, co říkáš, ale jenom by se viděl ten v obličeji udělal, že
a šel by si do hajzlu. To je politik, který stmiluje národ. To se tě můžeme shodnout napříč politickým spektrem. Skopeček. Mohl by snad Kopeček, ale bylo mu to málo. Bylo mu to právě moc, ne? Tak zůstaneme u přijetí eura ještě a doplňující otázku můžete odpovídat teď všichni. Přijetí eura, obrovský útok na Česko, zlobil se Klaus. Prezidenta Pavla označil za... dalšího ducha Havla. Takového, největší urážka, takový neklaus je to. Neprezident. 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 Vlastizrádce. A nebo, nedej bože, liberální demokrat. Ale brr. A ty už z nás párkrát těma, jakože ten, to vypadá, že tam jenom jedno slovo chybí, ale tam se třeba doplní tři další řádky, že? No může se to klidně stát. Ty vole. Ale je tam tentokrát jedno. Prezidenta Pavla označil za takovou úplně hrdinu. Ne, označil za strašného kokota. Ty vole, to by bylo dobrý, víš, kdyby vyšel Klaus. Blázna. Petr Pavel je strašný kokot. Ale strašný. Počkej, počkej. Loutku. Za roušku mezi politiky. Ty vole, cože? On byl proti rouškám. Jo, tak. Klaus byl proti rouškám. Jo, jo, a to já vím. Díky. Jo, Lisabonská smlouva mezi lidmi. Ano, to, ano. Green deal mezi díly. Ano. Označil ho za laika, což Klaus dělá docela rád, takže to nebylo. Brutální. Z toho se ten klub nespamatuje. Pavely na lopatkách, bude recovery? Asi ne. Like. Půjdeme na druhý tým, Honzu s Járou. Pustím vám zase reportáž, řekněte mi, o čem je, nebo co tam chybí případně. Upřímně, já jsem za poslední měsíce uvažoval o... ano, i tyto myšlenky se mě případně honí hlavou. Tak, to byl ministr Jurečka. Tohle je o tom, že Jurečka nebere telefony. Protože měl prostě moc práce s řízkama a chlebíčkama a šampáněm. A můj totiž velký sen je dostat se do politiky, abych mohl chodit na tyhle party. Jako. A... Kéž by mě zvolili, abych mohl žrát řízky, ty vole. A jednohubkama. A nekoukal na telefon, hoďku. A potom, když koukl, tak si podíval něco zařídit a pak se vrátil, protože ty řízky se doplňují pořád, co myslím. Ne, ale aspoň tak já si to představuju. Ne, ale zkoušel si někdy vzít do ruky telefon, když ho máš zasraný od tý majonézy s chlebíčkama? S chlebíčkou to nejde, že jo? To nějak... A já se tam ubrousek, vole, tak jako neuděláš to. Já upřímně se na ně za to vůbec nezlobím, podle mě prostě to se stane jakoby, no. Podle mě mluvil o svém coming outu. A že... Ano, už jsem tím přemýšlel, myslím na tom furt, ale ne, není to tak. Jako zrovna u Moravce, to je ten správná chvíle. Vypustit. Víš, Václavi, já ti tak rozumím. Máme tolik společného. Ano, jsem, ale ten coming out ještě ne. Taky nesnášíš děti. Takže coming out jako gay, ne, že vyleze s tím, že je... On to řekl. ...duší protestant. Já ne, uvažoval o rezignaci, ne. Uvažoval o rezignaci, nebo tvrdí, že uvažoval o rezignaci. Je to přesně tak, uvažoval o rezignaci. A uvažoval jste o tom, že byste měl rezignovat? Každý den. Já jsem za poslední měsíce uvažoval o rezignaci. Ano, i tyto myšlenky se mě případně honí hlavou. Další, ty vole, že... takhle lidi uvažují o sebevraždě. Jo, jo, takhle to si měl. I tyto myšlenky, krom toho, že se oběsím na hajzlu na ten hodě, nebo si stoupnu do provozu. Ale pokud vím, tak to ne, tak mu bylo odpuštěno, jak si. No, tak, no, ty vole. Nevím, jestli lidem, ale lidovci, aha. A to je rozdíl, satyra. Pochodem, ty jsi říkal, že hodinu nekoukal na telefon, že měl prsty od majonézy, ale on se teda, jako jestli měl prsty od majonézy, jak je měl do půl čtvrtý do rána, protože se vrátil domů v půl čtvrtý. Tak to už je pak neměl od majonézy, to už je měl strčený třeba v někom, nebo... Vodiny. A pan je znalec, ty vodiny majonézy. Mysleli jste si, že on tu větu nedořekl, protože to nedokáže. Že, ale bude chtít, aby to zaznělo nahlas. Ty vole, jako... Právě jsem se dozvěděl o životě jednoho anonymního diváka. Jsem se dozvěděl o jeho sexuálním životě něco, co jsem nikdy nechtěl vědět. Ale stejně si to myslel.
Teď ale rozumíte, já tam vidím tmu, to znamená, já si to teď budu myslet o každém z vás. Je to lepší než, pojďte k nám, nestejte se. Pojďte nám tu pazuru ukázat. Tak no. U Jurečky zůstaneme. Hurá. Řekli si lidovci. Z nějakého důvodu. Doplňte mi titulek. Museli jsme to udělat. Hájil Jurečka. Prozradím, že nejde o to. Nic neříkej, nic neříkej. Tady se dá jenom prohrát. Mě jedna věc napadá, nejde to říct, ale ne. Je to příliš brzo pořád. Je to furt brzo, no. Hele, počkej, tak jako pojďme získat pokračování večírku. Ne, říkám, je to jiný téma. Jo, je to jiný pokračování večírku? Jinýho večírku? Hájili jsme oslavy, že jsem zůstal ve funkci. Zpomalení zvyšování důchodů. Ne, museli jsme to udělat, hájil Jurečka loňskou sklizeň. Ne, podle mě, jak byly povodně, tak on někam dojel na traktoru zase, jakoby. No, teď říkám. Důchodovou reformu. Libor má pravdu, ano. Valorizace penzí, hájil se ústavním soudem. Možná jste si všimli, že to je první potlesk, že to je první bod dnešního večera. A my jsme za tu rezignaci nedostali nic, jako? Ani mě jaký dostat, teda, kdyby hrát. No, to je pravda, je to druhý. Je to druhý bod dnešního večera? Excelentní moderátor. Ne, takový, jakýho potřebujete. Počkej, máme bod, asi jo, nevím. Ale počkej, my jsme drž hubu, nebo nám to smaže. Jsme dostali boty tamhle? A ten dostala ten paní. Ten se rozhodně nedostali. Ten dostala paní. No. No, dobře, no. Tak se ho odneste, no. Tak jdeme na další kolo, na jeden ze tří. Já vám pustím hlasy tří respondentů z nějaké divácké ankety, z nějaké jedné reportáže, ale jeden z nich tam nepatří. Takže pojďme na respondenta číslo jedna. Na to hřbitově, tam je to pro ty mrtví, že jo? Těžko se hádat s pánem. Je ale skupina lidí. Který si to minimálně chodí ověřit. To je pořádku. Respondent číslo dvě. A přišla nám to taková jako hezká milá tradice, tak v ní pokračujeme. A je to fajn. Tam hrála hudba v pozadí. To jako vykopávají mrtví a obracej je. Je to, ano, je to tradiční exhumace. A respondent, je děda. Respondentka číslo tři. Mně je to asi úplně jedno. No, tak hele. Jsi zase dneska extrémně nápomocný, viď? Jo, jo, ty vole. Takhle, ty první, ty jedna a dvě, to vypadá jako prostě z Adamsovy rodiny. Z jaké části? No ze vší, oni tam měli takovej ten rituál Wake up the dead, že jo? Buďte mrtví, že sedou, s celou rodinou sedou, seznámit, berou lopaty a vyrážejí na hřbitov. A myslíš si, že ta první věta jako tam musela zaznít prostě, jo, v tom? No, jako to je remake pro dnešní publikum. No. Tak víte, co je hřbitov? Pro takový ty nežijou, ty mrtví. Tak třeba chtěli dát na hřbitov cedulku, živým vstup zakázán. Ne, ale já fakt chci slyšet jako celou, jako kontexty. Mně je jedno, jestli bude mít bod, ale kontext toho prvního respondenta, ty vole. Já si myslím, že první respondent je Red Herring. Že někde v nějaký prdeli v Prdelákově se děje nějaká milá tradice a nějaký teenagerce je to úplně u píči. A hřbitov je sice pro mrtví, to má pán pravdu, ale nepatří do té reportáže. Ty vole, oni na to jdou psychologicky. Počkej, my říkáme, že trojka tam není, ne? Počkej, mě je to asi úplně jedno. Tak za nás trojka, že nám to uprdele. Ale... A ta dvojka to může být fakt jako třeba pohřbívání prostě. Přišlo nám to hezký, tak jsme... Tak v ní pokračujeme, tak no. Tak v tom pokračujeme, no. Do týho bychom nechávali hnít mrtvoly jen tak v obejváku. A teď je hážeme přes zeď Britová. S kluzavkou takovou. Se mluví o tom, že když umře žena s vysokoškolským titulem, tak jí odetneš hlavu, aby se nevrátila jako čarodějnice. Milá tradice. Za nás trojka. Za nás trojka. Takže Libor s Luďkem jsou pro trojku a Honza s Járou pro jedničku. Tak. To tak. Já jsem nic neřekl, ale OK. Pustíme si reportáž.
Více zeleně a odpočinkových ploch. Přibyslavské náměstí už nutně potřebuje nový kabát. Město má i studii na jeho revitalizaci, jenže plány mají trhlinu. Přibyslavským problémem je hlavně tohle prostranství s pomníkem rudoarmějců a dvěma hroby padlých sovětských vojáků. Město chce památník i hroby přesunout na zdejší hřbitov, k tomu ale potřebuje několik povolení a dostat nejméně jedno z nich bude pořádný oříšek. Bo jak ti dají na ten nový hřbitov, je to... A jestli se městu zdá, že je to lepší nápad, tak ať to tam dají. Na to hřbitově tam je to pro ty mrtví, že jo? Mně to asi úplně jedno. Já jsem... Ještě ten obličej ty holky. Takže bohužel s oba týmy bez bodu. A takže tady rudoarmějci, co tam leží od roku 45, jsou příliš živí na to, aby podle pána mohli ležet na hřbitově. Říkáte, co tam vlastně chtěli udělat, jsem to vůbec nepochopil. No nic, vyndat kus hlíny a převez ho někam jinam. Je tak. Předat s rusákama uvnitř, je to obohacená hlína. Pár ruských, sovětských kostí. Pár sovětských kostí. Ale musí... Takže jsou to naše kosti. Musí mít povolení právě od Ruska, což teď úplně nejde vlastně. To je blbý, no. Proč ne? Schillerová to zařídil, ona chce mír, vole. Něco mi uniklo. To by jedná za nějaký český kosti. To, snad to. Ty kosti budou tak pevné jako varhany v nich, já nevím. Pojďme na soud. Ježiš. Jedna strana, probereme nějaký téma, jedna strana bude žaloba, druhá obhajoba toho daného tématu a kauza, které se budeme věnovat dnes, zní následovně. Náměstek ministra spravedlnosti Pavla Blažka Antonín Stanislav utekl před novináři oknem ze záchodu. A někteří jeho kolegové za to požadují omluvu. A já se ptám... Měl by se omluvit za to, že... Nedokadil jste. Když se nejdřív schoval na záchodě a pak utekl okýnkem, nebo na to měl být hrdý, těžko říct. Takže skoro je vyrovnaný. To znamená... Žaloba bude... Staněk. Ano. Takže my říkáme, že... A já jsem kus masa, nebo co? Ano. Ani to ne. Ale můj kus masa. To znamená, vy budete žalovat toho náměstka za to, že to proved. Měl by se omluvit. Je za to, že utek oknem. Ano. Je to špatně, utíkat před novináři oknem z hajzlu. Vypadá to strašně šokovaně z toho. Utíkat oknem ze spíže? Super, OK. A Honza s Járou to budou hájit? No problém. Takže půjdeme pomalu na to. Máte 40 vteřin, začíná žaloba jako obvykle, takže spouštím odpočet. Takhle, utíkat před novinářema je úplně v pořádku, ale nechat se novinářema zahnat až na hajzl je prostě špatně. Na tom titulku nás nešokovalo to, že utěk před novinářema, to dělají politici pořád, ale tam je špatně ten hajzl. Ten člověk se neměl nechat zahnat na hajzl. To si myslím, že je podstata naší žaloby. Já si myslím, že jsem měl omluvit paušálně za to, že je z ODS. A podle mě jako mohl třeba ty vole, že víš co, když už utíkáš na záchod, tak okno to je i mimo záchod, to je nudný. On se měl prostě tam jako počkat, než oni vrazí na ten záchod a teď se před nima spláchnou, že s Bohem lůzři prostě. A odejít tímhle tím způsobem. Okno je nudný. To nefungovalo. Já jsem to řekl pro sebe, ne pro mě. Já tady vidím taky tmu. Měl se spláchnout sám sebe do hajzlu teda vlastně. Jo, vyloženě prostě jak v Harry Potterovi na těch kouzelných záchodech. Neměl se vůbec dostat na hajzl, to je základní chyba utíkání před novinářem a nesmíš se nechat zahnat na hajzl. Musíš na hajzl zahnat je. A proč tohle ten řekl v tom limitu? Když budeš křičet a mlátit pendrkem do bandasky, tak oni se leknou. Přesně, takže a najednou je kundra na záchodě za včerej. A my máš klid. Já jsem si představil do Shining z nějakého důvodu. Půjdeme na druhý tým, to znamená, vy jste obhajoba, budete říkat, proč je to správně, takže spouštím odpočet. Já si myslím, že tady náměstek ministra spravedlnosti
by měl znát každou skulinku a každé okýnko. Jako jo, to bylo dobrý. A neměl by být splachovací? Tohle už ne. Novináři jsou tradičně hloupí a vůbec nechápali, že to, co tam v té míse nechal a co jim tam nechal k objevení, bylo přesně odpovědět na ty jejich dotazy. Jakoby, že jestli to tam nespláchnul, nechal to tam a ještě fixou normálně na to stěnu ty kamínky napsal, co tam lidi píšou něco jako vykuř mi, zavolej, blablabla. Tak to bylo přesně to, co ČT chtěl říct. Myslím, že to je... Navíc... Dobrý nástřel na Fialovi parťáky. Co když neutek? Co když tam pořád je? Co když třeba spadnul do té mísy, ale ne, pomoc, on tam spláchnul a Bůh jde teď je? Našli ho vůbec? Našli, on už od té doby stačil nejdřív mlčet a pak rezignovat a... Tomu teď, já nevěřím. Teď je na něj podaný trestní oznámení a tak. Jako, za co? Rozbil, za to ne, ale. Ne, rozbil za tohle to ne, on zdrhal, protože se ho chtěli zeptat na nějaký průsery, že jo? Je takhle. On ze záchodu zdrhal, že se ho chtěli zeptat. A byl bych fakt vtipný, kdyby tam uvízl prostě v tom okně. Proto by každý politik měl sebou nosit dýmovnici, si myslím. Aby se mohli rozpustit v kouři jako Batman. Jako Batman. A takový ten vystřelací pistol s tím hákem. Což by na záchodě nevím. Batman většinou... Batman stupačky. Batman typicky neutíká z hajzlu, ty vole. Ten se nenechá zahnat na hajzlu. Myslíš, že Batman má plínu? Já myslím, že jo. Asi jo, protože on, to je jako nějaký brnění, že on třeba si říká, a já ji potřebuji srát. A Joker dělá, ale ne. Dobrý, Batman má plínu, takže Joker nemá čas. Nainstaluješ prostě, jo, musí mít v Batmobilu nějakou vodu, a když mu tam dáš projímadlo, tak je to podle mě jako nejlepší prank, který jako Joker kdy. A ty si to... Myslíš, že Batmobil má nějakou jako schránku na dobývání vody? Myslím si. To je docela slabina, ty vole. Myslím, jak jsme se sem pro Boha vůbec jako dostali. Ticho, teď se řeší Batman. Myslím, že tam má kávovar, protože jeden z Batmanů... Protože jeden z Batmanů byl ten, že jo, George Clooney, takže Nespresso. Tak, raketomet a Nespresso. Tak Superman má takovou výhodu, že se může vysrat, tak když si to nikdo nevšimne, že jo. A za letu. Takže je takový jakoby chemtrails. Ale bude tak jako... Kryptonitový jako... že to může jako prorazit auto, podle mě, když to letí. No ne, tak jasně, tak Supermanovo hovno, to bude jako olověná koule, že? Která letí nad zvukovou rychlostí, to trhá děti jak... To si užijte, to jenom pro vás, protože to vyčíme. Tak půjdeme dál. Jako nikdo nedostal bod. Ne? Jo, samozřejmě někdo dostal. No vy ne, rozhodně. Proč ne? Protože jste to zkazili. Ano, dostali jste vy bod. Obhajoba získává bod, gratuluju. Ty vole, že... A za co? Ty vole, že nedržíš hubu. A ty to chceš vyhrát? Vyhráli jsme a máma bude koukat. To už určitě... A táta neto. Bude supět. Můžeš malovat za odměnu. Pojďme na ilustrační foto. Máte méně bodů, takže já to nechám na vás, když chcete začínat. Hele, nemůžou nám utýct o dva body, pojďme začínat, Lučku. No, no to je jedno, oni budou nejdřív, to je jedno. Ať je to dramaticky do posledního kola. Dobře, mám jít kreslit. Jo, pojď kreslit. Jdu kreslit. Tak. Takže jsou tam značky na ten flipchart. Tady je nějaká značka, na které je napsáno předek. Ale to je smajlík, to bude asi ono, ne? Nebo je asi, to z nějakého představu? To znamená, že zadek bude na druhé straně. ČVUT! Socialistická zemědělka, ty vole. Kvůli tomuhle mě vyhodili z korporátu, vole. Kvůli tomuhle, jo? Jo, pondělní dopolední porady se protáhly do úterý, protože... A to tam dělal hlídeček, jo? Začíná kreslit Luděk a Libor musí uhodnout zprávu, kterou hádá, takže my si ji odkryjeme. To si děláš, prdel! Takže spouštím odpočet, máte minutu, Libore, můžeš si dívat.
Takže čára, rakusníček, ne. Trsy, květinky, hippies, ne. Jsou to květinky. Co? To může být rasisticky zobrazený Aziat. Ne, večerníček! Večerníček, ne, počkejte. To je nějaká plodina? To je tráva. Co se odehrálo nového ve světě trávy? Kreslí stůl. To je láhev, to je nějaká karafa. Ne, to je... Bejsbolka na provázku. Já... Upgrade. Tam není nic za tím, máš 10 vteřin. Šup. 9 vteřin. Zatím nevím nic, je to jak kdyby začal teď. To bude škrkavka. To vpravo dole, jako pozor, zákruta, co to je? Počkej, ale nevím... Já jsem na sebe pyšnej, nedostal jsem tam to nejdůležitější, ale zbytek tam je. Já nevím, jako kytičky mi došly. Tohle bych mohl škrtnout. No, vynikající. Abyste pochopil. Ale jinak tam je všechno. Jinak tam, a je to třeba z posledního týdne aspoň? Ano. Z posledních 10 dnů. To jsem musel pát na hodinky, jako jo. No, ono je to důležitý. To no, celý tohle to je jenom o tom, kdy se to stalo. A tohle je o tom, komu se to stalo. Jo? Ale to může být, to je páteř? Nebo tlustý střevo? Je no. Je ta událost, která to ohraničuje časově. My jsme to s Jardou teď pochopili a to jsme to četli. A tohle je to, o je koho šlo. Něco se Silvestrem? No, ty vole, no, vidíš. A teď ještě musíš zjistit, co je tohle. Počkej, to nahoře, co škrtl, měly být ohňostroje. Ano. Takže ne kytičky. Ne. To byl taky můj omyl. Já jsem taky myslel, že to jsou ano, kytičky. To měly být ohňostroje, on na to přišel. A vy jste to četla. No a to vpravo dole. Je to škrtnutý, protože jakože nebyli. Počkej, a to vpravo dole má... Jo, toto je, jo, ty vole. Had se polekal. Jseš blízko. Menší hádek, takový hádeček. Žížaly se polekali? No, jseš tam. Do prdele mi říkáš, no, co mají žížaly společného s šampaňským, kromě... No hodně právě. Chutnajím pes. Jseš tam, ty vole. V podstatě tahle žížela na šampáňu funguje. Když ho nemá, mě, tak zahyne, okamžitě. Že máš ožížele přehnaně luxusní, jak si představí. Potřebuje mít furt hladinu, šampáňu. Seš jako klepeš na zlatou bránu, jak by řekl Robert Záruba. Otvíráš ji v podstatě, skoro. No nějaký alkoholik se zranil při oslavách? Děláte jakoby to uhád, ten člověk. No si v podstatě jo, jenom musí... Ne, jako to řekl fakt to, poslední šanci ti dám, opravdu. Já blíž seš nebudu. Tam, vole, seš tam! Do prdele, seš tam! Jarda Patrasová! Jo! Okay. Bože! Kdo jiný? Bože! Bylo tam všechno, Libore. Tohle je žížala Julie. Ten zlomený kotník, to jsem tam dal až na konec, to bylo jenom takový, to jsem fakt nevěděl. Ale jinak tohle je Silvestr, to jsem se tam snažil dostat celou dobu, protože jak to je to nalevo, co je to nalevo od té šipečky? Tohle? Ne, od té šipečky. Julie. Tohle? Jo, jako Julie. No, to vole. Jsem se ti snažil nefér napovědět, vole. Ale protože nesmíme psát, tak to udělal podivný, jo, aby to nešlo uznat jako písmeno. Ne, ale tak musíš pochopit, do prdele musíš pochopit, že já to píšu z druhé strany. Jsem rád, že je to aspoň správně, mohl jsem to otočit stranou. Já jsem myslel, že je to nějaká ulice z ptačího pohledu, já jsem vůbec nevěděl. Ty nemáš vůbec žádnou fantazii. A teď jsme to uhodli. No, že ta hra je založená na to, že se nesmí psát. Jinak bys tam mohl napsat klidně. No kdybych napsal jo, tak to pozná, vole, tý nedošlo, že je to jo, tomu taky ne. Takže je to v pořádku, je to naprosto v intencích týhletý hry. Je to v pořádku. Nikomu to nevyšlo. To je hranatá závorka. No? Ne, super. Ne, ne. To je to slovo, no, co jsme hledali.
Přejdeme na druhý tým. Kreslí Honza a hádá Jára. Odkryjeme si zprávu. Pardon? Nesmíš nikou razit. Takže máte. To by byla novinka v téhle show teda. Tohle žížalou nezvládneš. Máte minutu, spouštím odpočet. Tak pojď. Neboj se toho. No. Muž. Nešťastný muž. Šel někam. Jo. Za ženou. S velkýma ceckama. Tady máme vždycky. To nikdy nevynecháme. Ani jednou. Ano. Muž a žena, ano. A jejich fakáně? Ne. Někdo koukal ženě mezi nohy. Gynekolog. Beze sporu. Ne, nějaký zvrat tam je. Někdo se přeoperoval. Nějaký transgender člověk v podstatě. Je to, kdyby to cyklus života? No. Ty vole. No, někdo... prošel tranzicí, ne? Je to jako ono? Ne. Zašil někomu ústa. Jo. Někdo někomu vyrazil zuby v rámci hádky, nebo někomu uhnili zuby? Někdo... To je super. Pračka. Někdo zavřel ženu do pračky. Ne. No tak pojďme, jak si... No, muž se pojďme stal ženou. Pojďme na to od Adama přímo k Evě. Nejdřív byl muž, pak muž se stal ženou, nebo... Ano, muž se stává ženou kontinuálně. Aha, novinka. Jeden. Dobře. Jeden konkrétní muž. To operuješ v nějakým hodnotovým systému, který já neznám. Já neuvádím jako... Já jsem jako... v roce 91, já to nejsem plně zvyklý. Sociologický fakt. Jeden konkrétní muž... Ano, se stává ženou. Ano. A jde mu to skvěle. A proto je tady, jak je, tady transsymbol, to si uhádlo správně, a když si potřebuje jenom druhou část, jak si děje se to zatímco se děje ještě něco kolem toho člověka. A to symbolizuje tady to logo a tady ten symbolický, jak si... Operace Trident. To zas bude něco s Karlsem Vémolou. Ne, tak počkej, když někdo jako prochází nějakou změnou, fajn, good for you, a vypadávají mu přitom zuby. To jak si ale není vlivem těch hormonů, to je vlivem toho, že... Někdo ho zbil. Že takový lidé prostě v tomhle... V tomhle... Potřebujou nějakou úpravu, potřebujou... To potřebují často, no. Chybí. Proto tam jsou často. Že třeba novej obývák, nebo tak něco. Novej obývák. Kámo, neser mě. To je jako úplně. Takže nějaká trans osoba potřebovala novej obývák. V podstatě, nějaký novej majzón. A cecky, a takže? Takže podstoupila nějakou operaci a ono se nějak úplně povedlo. Nebo povedlo naopak skvěle. Máš tady ty šipečky, který se pořád točí a hraje dramatická recikluje hudba. Recikluje něco. A vidíš Kolín. A pak Žďár nad Sázavou. Ty vole, nesmíš. Ty vole, to krát, tě... vole. Ne, tak opravdu. Kruhovej objezd. Těch mají v Kolíně tři prdele, to je pravda, ale... Ne, tak někdo... Já fakt nevím. Já myslím, že to nevadí. To není možný, to je... nějaký nesmysl. Jako je. Odkryjeme si zprávu. A jak mám tohle kurva vědět? Ona běží na manželek furt. Se z minulé díval? To nikdy neskončí, Jaro. Lidi si podávají mění. Tam budeme všichni postupně, jako... Ano. Tam už jsou lidi, kteří mají čtvrtou manželku. Výměna manželek. Dvě věční věci. Antisemitismus a výměna manželek. A brzy naskočí nová generace. Jakoby. Já si pamatuju, že naše byly ve výměně manželek a pomohlo jim to tak i já se svou ženou. Takže na závěr bych od vás chtěl od každého slyšet, co se podle vás bude dít příští týden. Výměna manželek má nového fanouška.
co jsme řešili? Jo. Alena Schillerová chce, abychom byli jako Karlův most? Tajemník ministra spravedlnosti utíká kanálama. Marian Jurečka vyšla pro hovno, zvažuje rezignaci. Jurečkovou rezignaci nepřijeli ani nadlidovci. Jurečka stále neví, že je šéfem lidovců, protože ještě nevzal telefon. A debata kolem eura se vyřídí v Clash of Stars. To je ale možné. Ve výměně manželek. Dobře, tak jsme v závěru a máme jako už po několikátý rovný skóre. Takže... To je chyba konceptu, že jo? Ne, takže jsme vyhráli my? S tím se počítá, já tady dám nůž, ten, kdo zůstane stát. Ne, tak necháme to rozhodnout lid. To znamená... To je dobrý nápad, ty vole. To vždycky funguje, vole. Není... Vidíte, nenávidí demokracii. Fuj! Fuj, hamba! Fuj! Takže, stalinista! Kdo je pro Luďka Libora? Jako jsou oddaný, ale je jenom pár. Teď se předveďte. Kdo je pro Honzu a Járu? No, máma bude koukat. Yes! Můžu? Nahlédni. Fotky ponožek, to máma bude koukat. Je to takový decentní food fetish. Strana 69. A je. Sama víš, že možností, jak uzlíky použít, je mnoho. Mami. Škoda, že se na konci řádky nedá na místo tečky udělat uzlík. Ale kdo ví? Na čem všem se dá udělat uzlík? Viď ho. Proti gustu. Uzlík. Někdy jde o uzel a někdy o uzlík. No a s tím se pro dnešek rozloučíme. Važte si uzlíky samozřejmě, kde uznáte za vhodný. A tohle byla show, dnesem vám noviny, děkujeme, že jste přišli vám tady v Rock Café, nebo vám, co se nás sledovali a poslouchali. Dneska jste viděli nebo slyšeli Járu Cermana, Honzu Studničku, Libora Macháčka a Luďka Stanka. Já jsem Tomáš Kohn, tohle bylo dnesem vám noviny, děkujeme moc krát, díky.